pokaždé, když hodím levé blikátko a přijíždím k Liborovsku mezi těma lásku jediná Mončo na věky věků, tak trošičku trnu, zda tady nebude policie, záchranka, nebo dokonce vole hlavně. Prázdno. Nehledě, když tam je ještě k tomu Moň. To je prostě nekontrolovatelná, neřízená střela a absolutně nevydrží. Žovčička jak píská. Bejt v klidu, ani bejt v bytě. Jo, takže doví, jak dlouho pije denodenně vodkos, ale můžu třeba říct, že před dvěma rokama byla na Mělicích. Tak jako tam pila hrozně málo. Mám tady teda ještě dvoje čižmy, nějaký osmičky, klidně to můžu vzít, ale ne s tím stylem, že pokud to někdo nebude chtít, tak to tam prostě vezmu bek, jo. Pro Monču dám. Hele, a tady ty trika mám stejný dvě žlutý. A mám tady ještě další trika, ale počkej. To už možná nebude Joy, když tady mám ještě ostatní trika. Tak vezmu to jinak. Když tak, ať se někdo dojde. Boty, vezmu dvě trika, stejné, žluté. Vezmu čepičku. Monča má malou hlavičku. No, ono co nosí šoutovky, že jo? Je na tady ještě další tričko se od maminky, ale... No a podívám se ještě po Zubosu, protože já jsem si ho dával takhle do kapsičky a on mi tady normálně se uchytil na straně. Ale možný, že budou prostě v totálním kávočku a vůbec se nebude zajímat nějaký tričko nebo boty nebo nic, což jako uvidíme, jo. Každopádně nevím teda, co s tím rozťou. Jo. Nic, ale může se prostě kem domluviti. No a pokud by, pokud bude dělati. Samozřejmě nějaký grupě. Tak jako co by tam jako vzal, co by tam mohl vzít, jako nebude brát nářadí a takové věci, to prostě. Nic, je potřeba mu to samozřejmě přednésti, že tato možnost je. Tak a vy můžete typovat, jestli najdu Zubos, anebo jestli ho našel už někdo třeba z herců. Zubos nikde. A jinak nevím, jestli závstvo, nebo kdybych ještě navštívil Vesmířany. Jestli už mají za jeden, 8-9 dní. Víc než 7 minut videa. Jako 7 minut video řeknu vám vtip a po 5 minutách řekne, že nedokáže vymyslet, tak to nevím, jestli ty videa úplně jsou hit YouTube. Ale takže jsem šel tady. Tady jsem šel. Nějak tady mě hekají paměťovky v kapse. A takový ten, že ho přicháš do telefonu. Tady jsem šel a tady jsem ho ještě měl, myslím. Na ten Zubos by měl být. Tady někde. Až takhle daleko, jo. Ale uvidíme, jestli ho někdo našel. Hele. Tyjo, jsem si nikdo z hercu nenašel. Co jsem to našel? To tady bylo na cestě, tady to bylo na cestě, protože mi to vystalo nakošili. Čus, Parmič. Jak to jde? Můžeš za chvilku sem stopnout a rádiečko, Teřinku? Mohl bych ti dát nějaké nové tričko? Nechtěl bys třeba nějaký? Já mám tričko. Máš? Co? A mě nedáš triko. Ne. Počkej, zaprvé, budeš tady teďkon zhruba za hodinku, přijdu s kámošem se s tebou domluvit. Jo? Jo? Bude. Jo? Jo. Parmič, co nového, jak to jde? Lidi tě mají rádi. Normálně. Lidi tě mají rádi. Jo. Lidi tě mají rádi, ty vole. Mně ne, vole. Parma. Co? On je hodný. Jo. Není. Je hodný. Hlavně, až budeš řešit Giorgiose, až ho najdeš, až ho potkáš. Ale
Ale... Budeš rád, že moja osma ti bude. Tak počkej, Bončo, kde to máš? To máš na krku? Ano. Podívej se, já jsem to našel, ano, to tady, tady to pivo. Tak jak jsi do práce. Já ti dám si šoutovku za to. Jo, děkuju. Počkej, šoutovku. To je moje. Ne, to je. To je od koho šoutovka? Od maminky. To je čistá, děkuju moc. Hala, počkej, a dívej se, ty máš menší. Ty máš menší. Jedno, hala, a víš, co uděláme? Nechceš teda, když jste zamalovaní, dát jeden tomu? Ale já to... Liborosovi? Jo, vyměníme. Jo, tady to bylo, co mu tady leželo, čověče. Kde? Tady, tady, na cestě. Jsi to našel. No, protože mi to... Vždy to vypadlo. Mě to vyslo na koši, já jsem se podíval na video. Já jsem dal Liboros. Počkej, tady to je menší zub. Myslíš většího menší? Ne, tak počkej, tak to bylo. To měl být jako můj, já ho klidně věnu Liborosovi. Ne, takže si dám ten. Menší? No. Takže fanouškové předávám Liborosovi, věnoval jsem Liborosovi. A co? Máte každý zub, ale počkej, co vám dám, to budete čumět. No, doufám, že to je alkohol. Ne, to bohužel, počkej, rozmotaj si to. Ne, nerozmotaj. Počkej, tak to, já pak něco máte žrdílku, máte. Já to neumím. To rozmotat, nemůžu to rozmotat, ty vole. Máš kapsák zase? Tam ukrademe slerový peníze, kurvy jedný. No jo, no. Tady bylo 130 korun asi. To neuvídáš. Cože? To no jo, no. Neuvídáš. Jak to někomu dáš, tak ti zabiju, já vás naručně do piče. Alebo ne, já si to radši vemu to. Mám vyraz. Krom toho. A ty mu daj tam. Ne, to největší. Ty jsi mít větší zub? A ten je menší, ten je dám. Ona potřebuje ještě jeden velký. Tak už já ti to svážu. Ty to svážu. Jak to si já to mám dlouhý, jako to si ho svážeš? Já vím, jak to si žele, víš co, velký. Hele, a vy jste tady takový dva stejný, tak máte pro vás tu dvě stejné černé, černé, žluté trička, abyste svítili. Jo. Ne, pro vlastně. Takové. Stejný dvě. Pro Libora, jo. Oni žijou spolu. Ne, ale vy jste jako víš, jako teď, aby se vás meče nepletla. Hele, kdo má, mám tady nějaký osmičky, kdo má nohu osmičku, nikdo, no, víš? Máš osmičku, chceš nějaký boty? Jo. Mám tady dvě nějaký boty osmičky, podívej se. Třeba kdybys měl i na práci, takovýhle jsem... To bude akorát, no, na tebe. Jo, a tady mám ještě jedny, ty jsou ty... A to jsou pro mě! To jsou taky osmičky, podívej se na to. Velký. Jestli je chceš, tak ti dám jedně oboje. Co? Mám desítky, no. No na pár míči nějaký bude čistý? 45, 45. Já mám boty, já mám boty tam. Je nějaký triko, tam budu mít. Já mám to, já mám asi 4-5 triček ještě čistých, jo. Já si chcete dělat, že bych ti udělal nějaký, bychom narvali na sobě, jo. Dobrý, já mám. A já vím, kam chodit na věci. Já to. Jo, já si skáním. Chceš tam okusit? Kde je ten kajínek, vymrdanej? Ne! Kajínek je v Brně. Myslíš, že budou, jo? Brně, jo. Všichni jsou asi stejný. On nepřijde za mnou, ale všichni. Tak a tak. Stejný, no. Stejný. Víš, co jsme teď jedli? Ne. Ono mohu spíš si říct. Nekecej. Ty, jsem půjde na Meissnera. To je zdravý. Na Meissnera. Tam mu někdo ukradl peníze. No jo. Barmič, a co s tebou vymyslíme, ty vole? Co? A můžeš se mnou na oko robit, ne? S tebou vy... co? Mohl bys tam na to stavu, ne? On umí dělat. Ty bys taky chtěl zkusit pracovat? Počkej, no. Počkej, taky dál? No já nemůžu nic mít, že bych mu pomáhal. Předavače? No, pomocníka. Já bych si to jako... Nebych to právě. Víš čo, že tam bych přidal. Hele, počítejte, budeš tady teda ještě chvilku? Jo, jako jo. Jo, takhle zhruba, já nevím, do hoďky, půl hodinky a stavím se, jo? Stavím se s kamarádem, vy se domluvíte. Jaké jsem nosila hodinky, jo, to parouška. Nekecej, ukáž. Ty vole. To měl ten panoušek. Protože Parmiš, ty mě sereš, ty vole. Kurva, já tě znám takových let, ty vole. A fanouškové by chtěli, aby se dostal z ulice. Aby si, vole, kurva, nebyl tady, jak seš. Ty máš Parmič i dítě, viď? No. Máš to, Michal. Kurva, vole, chlape, kolik ti je roku? 28. Ty vole, nejlepší, vole, roky života, vole. Kámo, co s tebou vymyslíme? Vymyslíme s tebou něco? Počíma, že by mi pridalo, chápeš, že by to... Já vím, ale víš co, je mi škoda, že je furt na té ulici, ty vole. Ale dobrý. Kolik jsi na ulici, 10 let? Ale ne, dohromady tak pět. Jo. Já jsem byl 2,5 roku v Německu, já jsem měl pauzu. Jo. 2,5 roku. Tak tam opravdu nesi si tyho schopit, tyho, to je škoda, tyho. Takový statný člověk, tyho, silný. Ano. A je prostě na ulici, škoda ho. Škoda ho, chlape. Ty jo, pěkný. Tady byl někdo? Ne, to Libor našel na zemi. Ne, našel. Jo. To byl fanoušek, já jsem. Tak ty by našel taky krásný hodinu. Jo, já musel jít, že našel. Ne. Tak.
Tak máte každý zub. Jo, ty zůstal menší, no jo, tak Monča je král, Monča je šéf. Tak já musím je menší, že vyšší, že jo. Jo, tak ty máš malinkýho pindulka, pindulinka. Tak jo, to a tady to bylo, ty, já jsem se podíval na kameru, já jsem to měl celou dobu na košíře a pak mi to spadlo. Jsem ti to říkal, že to už. Ale tak já teda pojedu a já se stavím s tím chlapákem a že bychom třeba zkusili bychom i tebe. No. A Rostě umí dělat. No, ne, on je šikovný, no, prostě. Ty bys byl přidavači, takže ty bys dělal prostě takovou fyzickou práci, co bys... Vlastná, no, jasně. Až do práce. No. Ale oči má prdeli. Jo. A tak ho bych stekal voda, no, z té kapky do očí. Že prostě my jsme byli opilí a on špatný, ty si koupil, on si koupil místo nosník, ty do očí. Co jsi koupil, vole? Místo do očí, do očí nosník. No, z té kapky do očí. A my jsme byli opilí a... Ty jsi zase nadpal do očí? Jo. Kdy jsi to udělal dneska? Ne, to je tak týden asi. A furt to máš takhle, jo? No, on má alergii, má. Tak já nevím, asi stůká, napil nebo něco takového. No. Jo, to možná máš i alergii. To možná od toho. No proč, tak budeš mi aspoň boty. Hele, do práce, tričko, jinak tam mám ještě jakoby trička. Jo, ono mi dělá další. Mám tam ještě další trička, to jsem vzal jakoby teďko. On klidně do práce. Vreš sáň, žárli do piče. Do práce vezmu. Tak nemluv zaň ho. Neplev si jim do rozhovoru. Já jsem no. Tu ples do toho, já chci. Já mi je pravda, já jsem tady byla Adelka, tak jo, ne? A je to tady. Aho, to je tady Adelka. A mi to nezajímá. Tady já myslel, ta... Já prestan do prdele. Jo, to vyhoď, no. Nebo se jednak na práci, to je jedno. Ty, tak jsem rád, že aspoň někomu jsou. Ty máš teda 45. Myslíš fakt nějaký tričko, ty vole, čistý? Teď ti ho dám, ne, vole, vyníš na sebe. Tady to vemeš, hodíš ho do píči a budeš no, čistý. Tak jo, no. Tak já proto skočím. Jo. Tak vem jim je. Tady máš ty dostal. To žlutý, tak chceš jinou barvu? Jedno, mi to jedno, jaká to barva. Dobro, tak já tam skočím, tak zatím můžete bavit fanoušky, já tam rychle skočím. Ty jsi říkat do práce, Aleši. No, teď jo. A co kočičky, jak se mají? Kočičky už viděj, už lezou. Ty jsou krásný. Jo. Mám koťátka. Kolik jich je? Tři. Dobro, tak já vezmu trička, vezmu vám trička. Děkuji. Když jsi takový, ty, kolik můžeš vážit kilo, ty vole? Já jsem měl 115, když jsem byl... Teď já ti pamatuju, ty vole. Teďka mám asi 80, no. A to máš ty jsi byl, být, 85, ty jsi byl Godzilla jak svině, vole. To máš kámo. Máš no, 90 ale, maximálně, já nevím, 90, ale já pamatuju, ty vole, když cvičil, jak vypadal. Ano, jeho bracho je taky fér. Genetický měl si dispozice na to, genetický dispozice. A ty musím dobře pamatit, že jsem se vrátil s kým měl no, ty jsi měl taky snad, já nevím, kolik mluvíš. No měl fakt hodně. On má co chlastat, co? On má co chlastat už. Ježišmarie, no tak to budete muset být na suchu. Dával jsem dneska prachy. Zkouším proti trika a pak přijdu s tím kámošem, jo? Tak já jdu pro Los Tricos. Hned jsem tady. Jo, kdo to tady mohl ukrást, zahájit za ty prachy, ty vole. No, to je. To jsou vole šmejdy. Ten jej bordel. Ne, jo. Ty butasky, co někdo vyštěl. Už mi to, dojď mi do toho koše. Ty butasky. Nevležel jsem. Ty jsou pěkné butasky do píči. Jo. Mám dvoje, obyvno, obyvno dvoje. Jestli to je i tak. Máš čašku nějakou? Zličku? Čeho? Rada bych jí dala, nemám. Zličku, ani. Mě to tady uklízel přece. Ty vole, ať ani to nebude kapka, jako zabere, ale nějak slabo. To je čas, víš, jako. No, však to není hned, že? Máš mi rad vůbec, miluji mě. Jo, já bych byla tu měl. Já ti mám rada. Mám tě rada, to rýmu sobě, mám tě rada, říkaj si to. Mám tě rada, nemiluju ho, mám ho rada. Ale moc. Ty vešičko máš žiru. Nemůžu říct, že ho miluju. Říkej, já to... Já tě pokoju. Ale já to na nikoho nenutím. Já to nemiluju. Mně to připadá, jak kdyby to ví, počul jsem Jarču, že Stanley ho miluje, ale on mě má našukat. No, můžu tak děbat na Stanleyho. Půžit. Jo, no, já vím. Já bych tam v životě nešel, radši budu na ulici, jak na ulici chrapat, tam na zemi. Počívat. By jsem k němu nešla. Počívat, jsem to já. Libere, bych to, prosím tě. Jo, děkuju. Já vám mám dělat koninu. Co ty, Libere, nikomu nedej. Já jdu včát, vole, mě je jednoduchý. Postavíš, jak chceš pomoct. Ne. Co? Ne. Já ti pomůžu. Ale... Mně to nevadí, že si půjdeš bych chcela. Co? Dáš to? Tady máš paličku. Pomaly. Pomaly choď.
A píči to, že nemám budík, víš, jako, že keby aj pojdeme do roboty, ja nevím, jak stajeme. No, ale do píči, ale pojde na to. Do píči. Ja som trúbka. Udělal jsem pro mě. Dej mi na to ruku. Ja som trúbka v robote. Nejseš, ale musíš jít do práce. A pojde. Ne, musíme být to. Tak staneme. Vymyslet. Tak staneme. Tady přijde chlap a musíš jít. Jo, paní vedoucí mluví. Slyšíš, Monika, a já neumím dělat vědětku, tak potom to tak já. Tak já vím, že umíš dělat. Umím všechno. A se pozbíráš do všechno do piče. A nebudeš na ulici, kurva. Nedám ti vodku. Seru si na vodku, že přijde chlap potom. A co? Já švátka potom nebudu nám bude chodit robit, já se nejde po ty. Pardon, já vím, co mám robit. Co nejde po ty. Co? Tak, musíme teda vybrat to největší triko pro... Kolik jsi měl třeba maximálku na bench? No. Vzpomínáš si, kolik třeba táhl nejvíc na bench? Já nevím, 120, no. 120. Hračka, teda já 100. Serii? A tak já jsem cvičil asi 4-5 měsíců nejvíc v kuse. Jo. No, já jsem necvičil nějak dlouho, a mě to rychle rostlo. No já to vím, ty vole, teď já si vzpomínám. Taky patatilo. Co? Počkej, vole. Tak je tady balíč. A tak to bylo i tím, že já jsem, co jsem měl práce, mě vždycky většinou podělávali. Já jsem jo. Prostě... Zkus takhle veliký. Narážel na špatný. No tady je teda víc, no. Takže pojďme. Tak já bych chtěl taky triko nějak. Pojďme se tady, musíme se pojít na velikosti. Nejdřív oblíkneme parmiče, protože ten je největší. Počkej, co je tohleto? Děkuju. Ale já nepotřebuji zač. To je malý. To bude malý. Hele, to vidím asi to největší. Já jsem teď koukal na to, na ty trika. To je fakt jako všechno malý, no. To by ti mohlo být, ne? Jo. To nedá. Jste trošku. Jo, ty vole, máš to narvaný. Trošku úplně, ale to bude. Tak to urvi ty rukávy, vole. Ne, bude... Ale přijdeš tam toho, viď? Bude vyrýsovaný. Jo. Tohle to vyhodím. Jo, hoď to tam do koše. Tady jsou prostě trička, kam tady nechám. Černý. Chceš taky nějaký? Tak se mrkni. Jsme tady dneska spálili ten bordel, já jsem to uklidil. Ty jo, ty normálně. Makáš, makáš. A jak jsem slíbil, ten stůl jsem dones. To taky docela veliký, podívej. Ten, co jsem rozbil. Jestli to tak měl dvě, jo? Jo, to je jedna výstup. Jsme rozdělu donesli. Tak se to brkněte, co tady je. Tak se to pak nějak rozeberte. Děkuju. Co komu bude, není zač. Děkuju. Co komu bude. To je, zase maminka mě nafasovala, víš. Je mobilí. Adidas. Adidas. Dej si vem si Adidas, no, ale jestli to bude. Ne, já nechci bílý, až dát dvě. To teď to bude, tak ty, jak se tě vyskalej, ty jsi byl nabitej. Pak ti to všechno spadlo. Ty to máš všechno ukolenou. 15 kg jsem schodil těž. No, tak to víš, že ulice nikomu neprospívá, vole. Jo, jo, to je prdeli, no. Co? A Monča si jsme nechal třeba na spaní nějaký. Já ne, na spaní. No. Víš co, můžeš to pak vyhodit, vole, to je. Dobrý pohoda, to je krásné. Bude ti. Ty máš kolik taky, vole? Tady jsem zapalovat, že koko to od tebe. To jsem taky našel. Mi tak stejně jak já, asi na těch 85. Ne, to taky ležel, fakt. Já jsem hledal tam ten nakrk a našel jsem zapalovat. Ty máš zase v nohy větší, že jo? Ne, ona mi to může říkat, to je jedno, vole. Já mu říkám. Ty se narveš, ty vole. Ty máš zase obrovskou hlavu. Nemám. Tu obrovskou hlavu, jak balón, vole. Země kouly. Ty zub si dej nahoru. Nejsi mu to stáhni trochu. Ne, to potom třeba někomu dej, víš co, tady. Ne, my to nevíme. Jako trička, to, to víš, asi víš, že hadry se dají. No se to bude hodit, já si nechám. Že? To jsi tady, Maruško? Je. Já jsem si vůbec nevšim. Je, no, já jsem slyšel, že prvě se vymlouvám kvůli zubu, že to nechci udělat. Mně bylo řečeno. Nevím, že palet nějak to slyšel, říkal. Já jsem měl zub, kdybyste to viděli v sobotu, jsem měl na pohotovost. Já vůbec nevím, tady je Maruška. Já vůbec nevím, tady Maruška je, ty vole. Nevím, jo. Ne, já jsem tam měl kousek zubu a ono mi to oteklo. Je, dobrý den. Říkám, že budu se muset zajet do kamčí bojpětu, nebude pršet, uděláme to s Alešem. Já to sami udělám, já to sami udělám, víš? Ale aby ti, ale ona ti to nedávala, aby si to otevřel. Já to sám nezvládnu udělat, víš, Maruško, já jsem to lenko. Já budu muset s tím Alešem. Ale jako, ne, že bych se vymlouval. Co? Zkus si mu zavolat, no. Až sem pojede, víš co, on už je úplně jeho solo, to já jako... Já jsem koukala na video, ne,
natočil to video. Ty jsi nebyla dostupná, když jsme ti volali, Liboros tady byl, ty jsi tady nebyla. Maruška tady byla, víš, Kajínek jak přišel. To video. No. Jak Kajínek natočil sám o sobě. Jak byl on natáčí, on natáčí, no. Ano. On natáčí. O sobě jo, dobrý, a no. Bylo všechno pěkně. Napsal knihu taky. No. A udělal to pěkně. Tak, Parmiš, a teď mám takový dotaz na tebe, speciální. Ano. Něco ti ukážu. Ale ještě, do tady uklidí, jo. No, roste s Parmičem. Tak hele, něco ti ukážu, jo. No. Co kdybych ti dal třeba stovku, co bys si koupil? Já nevím, řeknu na férovku, asi pivo. Dáme Parmičovi stovku. Pivo, ty jsi rozdávat člověk. No tak. Děkuju. Dá si pivo, ne? Kluk jeden, taky nic nedostává, chudák. A my dostaneme hovno. Vy jste dostali dneska na vodku, ne? Na hadry. Já? Hele, buďte tady, přijdu, jo? Buďte tady, jo? Jo? Herci a my máme hovno. Vy jste dostali dneska, herci? Oblečení, peníze? Nikdo neviděl nic. Ježišmarja, zuby máte? Hele, buďte tady, jo? Stavím se. Já jen tak třeba do půl hoďky. No, tak připím stovku. Já? Ty mě máš ráda? A že jste viděli, slyšeli, ty vole. No ještě tam teď vím toho Parmiče, ty vole. On zde ještě, vole, nachlastne na fetu, mě tak dělá pičoviny, jo, ale... Nic, jsem dneska takový, řekl bych. Friendly. No uvidíme, co tady z toho stropí. Je možné, že třeba půjdou zkusit makat? Oba? Proč by ne? Tady nedobrej. No a uvidíme. Jak jsem byl schválně, si byl taky, jo? A on čel. Už to slyším. Běž nám tak něco z toho koupit. Tě. Ale myslím si, že i strika měl radost a normálně snad. Já nevím, jestli dvakrát nebo třikrát, vole, poděkoval. Fakt je škoda, ty vole, ale prostě Parmič je Parmič. Já už jsem mu nabízel pomoc, ale když jsem ho znal, fakt jako byl nabitej, tak jsme kecali, to bylo v pohodě. No a pak se dostal na ulici, chvilku teda říkal, že nebyl, a já už jsem mu říkal. To jsem ještě natáčel, říkám, kámo, ty vole, tu píči, tebe je škoda, vole, co tady děláš, vole? Jenom, že už byl vždycky v takovém stavu, že nebyl zájem o nic. Nebyl prostě zájem o nic, zájem kraviny, píčoviny a uvidíme. Jestli se třeba schopí jednou, ale klidně bych mu pomohl. Určitě ten člověk je nějaký způsobem zajímavý. A víte si, kdyby začal normálně cvičit. Nechlastat, nedělali ty píčoviny, vole. To byl fakt genetický talent. Tak si myslím, že třeba, hele, teď bez prdele, tyjo. Za 3 měsíce, vole, by měl metrák. Sílu jak kůň. A nechápali byste situation, protože to má dar od Boha. Jo? Což je trošičku i nespravedlivý, protože někdo cvičí 5 let a nevypadá ani jako Parma, který teď vůbec necvičí. Vlas. Takže jsem volal Kemo Šovi a dnes by to úplně nestíhal, nebo by musel trošku nějak překopat. Nicméně zítra, poslouchejte dobře, budu jim říct pevný time, 16:30, Los od Polkos. Aby tady byli, aby tady byl i Parmič. No a on by se s nima domluvil. Možná už na čtvrt. Je to prý pánu, že Monča, ty vole, nemá z čeho mě prozvánět, jo. Protože to by bylo, vole, uno, duo, tre. Prozvánička. Prozvánička, vole, by měla ještě kredit, tak SMSky. Nic. Uvidíme. Musíme vše řešit operativně. Každopádně zkusíme něco s Parmičem vymyslet. Protože zajímá mě i vás. No, samozřejmě s Mončou už nic nemyslíte, s Borosem nic nemyslíte, s Šárkou. Prostě nevím, to neznám, ale jsi rozsvišený? Jo. Tak změna plánu. Teď mě volal.
Jen stíš to na vteřinku, stíš to na vteřinku. No. Teď mi volal. On ještě musí být zřízenou kluka, měl by to dneska jakoby na rychlovku. Zítra termín přesnej, 16:30. Budete tady? Tady budu. 16:30, Parmič. 16:30, přijdu s ním a možná, že by vás zaměstnal už další den. Dobrý. Kolik zítra? 16:30. Buďte tady, jo? Jo. Já jdu, ale pak 17:30, víte? Na vyšetření, vole, řitě. Ale ještě furt mě napadá. 16:30 tady, jo? 16:30 tady. Jo. Jo? Protože on ještě veze, jakoby, víš, kluka na box, takže mu to přesně vyjde. Já potrvím prakticky. Jo, a pár byste mu by taky počítal. Jo, dobře. Zítra, jo? Jo, dobře. Čus? Čau. Je bingos! Čus! Takže jste slyšeli, já uvidím, jestli to třeba spojím rovnost s Palinkou Alešosem z Happy Birthday, což bylo 16:30. Tady třeba 17, jo, abych pak nemusel ještě jezdit, jo, to je jedno, to už jsou volem moje a pana Rage, interní záležitosti. Nicméně můžete typovat i zda, tady chlapáci budou, 16:30, já bych teda typoval, že asi Rostě, jinak teda všichni budou spát, vole, u Liborosa, ne všichni teda, nebo jestli třeba půjde, možná půjde Rostě k Marušce, protože tam jsou dvě postýlky, raz, dva. Máme vlastně letiště, možná se tak dohodnou. Nicméně to začíná všechno velice interesting. Takže zítra, uno, duo, tre. Krásně voní. A ještě zkusíme zavolat. Hrabovi. Jinak zátra to asi spojím všechno v kompletosu i to přání Šárce. Čus, prosím tě, taková information, Monika je opět u Liborosa, jo? Dubek mi volal. Co? Dubko mi volal. Já vím o tom. Jo, takže u Liborosa, vlastně ona už tam je, jak jsem tam byl dopoledne, jo, ale já jsem si myslel, že jsi ponoční, já jsem vypadl do práce včera v noci, tak si tam Liborovská zapratala zase do bytu, tak se nažrali, zobrali jo, to máš vesiny, pravdu, to říkala, No, tak nech si tam nepíča, to chová jako prase, žila u prasat do píče, tak nech si tam je. No, jasný. Já ho mám v píči, já ju hladat nemohu. Nebudem, já jsem teda v práci a... Ne, ona je u Liborosa, už je asi špinavá, chlastá tam, je tam ten Rosťo a Parma tam je aktuálně a Maruška, takže je tam a nevypadá to, že bych se chtěla vrátit, to nevypadá. No já jsem kokot, lebo já jsem nechal kluče, vieš, já jsem nechal kluče od baráku do piče a já jsem vypadol, tak si tam hned Liborovská dopratala, ty kokos, tak se tam asi okupali, tak se jo. Oholil, nažrali se a... Asi mali naponáho, lebo keď som prišiel ráno po 7 domov, tak bolo porozsvecované, bordel do piče, postiel prechcaná. Jo, no tak to je masakr, kámo. Ona poprešťávala všetko do piče, sedačku mi prešťala, postiel prešťala, ty vole, a musel nejako narýchlo zdrhnúť, lebo tam bol fakt mrdník jak v piči. A kliče máš? Kliče ti nechala? Ja nevím. Já jsem odcházel, tak bylo v pohodě, já jsem odcházel do práce. Ale klíče, ona má klíče ještě od bytu, od tvýho bytu má klíče. Nechal jsem jej klíče, lebo to bylo jedno. No tak to se tam vrátí, kámo, až půjdeš do práce, ona tam opět půjde s Liborosem. No, tak já to teraz to nevyřeším, chápeš? Ty vole, to jsi udělal píčovinu. Já jsem teraz v práci. To jsi udělal píčovinu, no, s těma klíčema. Oni tam zas půjdou. Ty teď odejdeš do práce a oni tam opět půjdou. No, tak já to teraz to nevyřeším, už tam aj tak. Minule mi ukradla, začala kradnúť stravenky, lebo peniaze som nemal. Vybraté tak kradla stravenky, čo som ho dvakrát chytil. No jo, tak to ale je. Ale teraz už tam nemá čo ne ukradnúť a keby sa nažrali do piče, dobre, tak sa nažer, hej. Mám v piči nejakú žranicu. Ale ukradli mi veci do piče, špinavé kokotiny, zasrané do piči tam nechali. Katastrofa. Kámo, zřejmě se budeš muset od ní odprostit úplně, protože to nikam nevede. Ty jsi hodnej chlapák, ale to nikam nevede, člověče, to nikam nevede. Já zítra nevím, či tam půjdem,
až keď sa vyspím, tak jej tam donesem do piče tie papiere. Hele, ja tam zajtra jdu o půl pátý. O půl pátý, po obede až. O půl pátý, po obede tam jdu. Protože vlastně kamarád chce nabídnout práci tomu Rosťovi, možná i Parmičovi, takže my tam jdeme spolu o půl pátý. Jo, dobrý, to mě vyhovuje. Jo? No, tak se tam přijdem těž tak na pol pátu, já tam donesem nějaké věci, ostatné povyhazujem do piče ku kontajneru. Přesně. Donesem je tam ty papíry, aby mala papíry, lebo ona to tam naschvál nechá, jež, a nech mi vrátí klíče a nech jde do piče. Klíče, já ti dá hlavně klíče, kámo, protože to by bylo v prdeli. Už mám nervy a dobré, že tam půjdeš aj ty kokos, lebo by tam byl další krížik asi navyše. O půl pátý, když tak si ještě zavoláme, sejdeme se klidně na tom parkovisku, jako vždycky, a půjdeme tam všichni společně klidně, o půl pátý, jo? Jo, dobrý. A nebo tě můžu třeba i nabrat doma, jestli chceš, jak chceš? Jako? Že tě můžu i nabrat doma, jak chceš? To je jedno, o půl pátý na parkovisku, ale si brnkneme. Jo, dobře. Já s tím tak do té jednej možno. Jo, dobře, tak já ti pak ještě zavolám a domluvíme se, jo, počítej takhle zítra. Jo, dobrý. Tak dobrý. Je bingo, čus, kámo, čus, čus. Ne, chudák roboty, vole, ale... Co na to říct, ty vole. Šli tam, okoupali se, totální bordel, všechno zechceli. Nechali tam, vole, špínos, vole, a narychlo morning utekli, protože viděli, že přijde všechno prosvícený. Lidé, toto jsou herci. Abyste pochopili, co je herec, co dokáže udělat herec v bytě. Proto není možné nikdy herce dostat, vole, svévolně, nebo pomocí dobytu. Vys, Meissnerost, který teda jako se tam držel, protože tam byla Naděnka, ale pokud by tam nebyla Naděnka, tak by samozřejmě taky to mě uprdele a sral by, vole, chcel by klidně do kouta, protože to jsou herci. Jsou to herci a za mě Šárinka je takový poslední pokus, který si myslím, že to bude pokus omyl, ale možná se vrátit k tomu Jirkosovi, tím by se odprostila tady vlastně od té ulice, ale jako aby šla do reálného života, viděli jste. Jo, jinak ještě úplně závěrost, herci a bytí, vole, hereček, to je prostě na denním pořádku a tak to je. Herečky si vybrali tento život na ulici, samozřejmě já to neschvaluju, ale tak to prostě je a vždycky bude. Zřejmě toto je dnes finitos a těšíme se na zítra, co se tam opět stropí, protože pokud tam přijde ještě do toho Robo. Já nevím, co napsal Rejžaneček. No to tady. Nazar, chlapi, kam jdete? Jdem na nádraží. Kam? Na nádraží se na nějaký vajgli a jdem spát. Jo, Liboros prý s Mončou šel do kina, jo? Oni jsou v kině, no. Nevrátili se ještě? Nějakým panem tam. Co nevrátili? Ne. Dobroš, tak zítra o tom víme, jo? Po pátý. Ne. Jo? Po pátý, jo. Jo. A opatrně s tím chlastem, co? Jsme domluvený. Jo, zítra tam budu. Jo, my tam budem. Dobrý, tak je bingo, čus. A žádný píče, milí chlapi, zdáte se. Čau. Čus. Jo, jsem tady kolem a sledujte. Já se skoro nemůžu mluvit a Liborosiček a s Mončou šli do kina, ač Liborosiček nemůže na Čanga, no, protože mi to psal fanoušek, že je viděl. A vemte si, tu jdeme, kolik to je do kina, možná ty vole. Kilák, jo. A Liborosiček a nemůže na Čanga. Samozřejmě, když se postaví, ale on normálně, když chce, tak jde. No a oni jdou dělat ničoviny, takže jako uvidíme, může zkusit ti. Uvidíme. To a jinak Robo je zase tímto směrem. Vemte si dalších třeba 500-700 metrů plus. Ještě musí být ze stanového městečka, že jo? Samozřejmě. Chápete to, people? To je zajímavý. Jak se chodí? Jinak si myslím, že půjdou potom z kina, půjdou k Robovi. To je prostě na 100% jasný. Tam se budou válet, chlasta, protože dostanou peníze do fanoušku, budou tam močit všude, koupat se, kopulovati, no a morník vezmou kramle za sebek. Takže zítra se těšte na hlas.